Čau, zdravě zase u dnešního dílu, jmenuje se ukázky ze serveru, to je half game a teďka i přesně jeho adresu. Proč jsem se přivedl tady? Proč jsem přišel zrovna tady? Za prvé, je tady hodně, jak bych vám to řekl, je tady přístupný fly, můžete se za mnou kdykoliv jít. Za druhé, mám už tady mám takový shop, a mám tady věci. Dopravdy jsou to enchant věci, tak jsou tisíce. Tady máme tady máme tady mám 120 straničky. Takže nenechte se vidět, teď tenhle server, jestli vůbec budete chtít hrát. Já se na každý server jmenuji server, takže je to jedno úplně. Ještě se napište RSTP, Subshop a to je všechno asi. Tak čau.